Příjemné ráno, odpoledne, večer, no prostě kdykoliv, kdy se na mě díváte. Je tu 25. díl pořadu Survivor Highlights. A co si tentokrát probereme? Poslední desítka se probudila do 60. rána na ostrově. Jestli z někoho ještě voněl šampon po sloučení, teď je tomu zaručeně konec. A jak už to takhle to zbývá, kmenová rada byla opět legend. Počkej si. A nejspíš tě nepřekvapí, co bude dál, ale je to tak dární. Ne, tak tohle už opravdu není žádné šolíchání. Musím povedať, že zase sa nám potvrdilo naše pravidlo, že čím viac dramatické, tým lepšie. Ještě než rivalové vyrazili na souboj, od samého rána rozehrávali nejrůznější škatulata. Já jsem byl fakt docela překvapený, že jsem tam měl od vás 4 nebo 5 hlasů. Jste nakonec, protože o mně se vůbec nemluvilo. Já ne, že bych byl nějak naštvaný, to vůbec, ale já byl hrozně překvapený. V souboji o imunitu a odměnu se bylo na co dívat. Z ostrovanu se stali bahňáci. A já se ptám, jak je možný, že tý holce to sluší i po uši v bahně? Nicméně náhrdelník imunity tentokrát už plnil Pepa. A i Ondřejovi došlo, že tentokrát bude potřeba hloubkové čištění. Pepa tedy vyhrál nejen tento náhrdelník, který pak budeme muset nějakým způsobem deratizovat, ale společně s ním se podívají i další tři na velkolepou odměnu. Na odměnu si zajela tahle pětka. Pepa, Kulhy, Martin a Tomáš si to zasloužili tím, co dnes předvedli, a ty jsi to zasloužila evidentně důvěrou a nějakou loajalností, kterou Pepa teď tady prozradil. A zdá se, že tentokrát si mnohem víc užili zábavu než závěrečný nášup. Úplně jsme zapomněli na všechno. Na všechno. Úplně jsme se spolu bavili všichni úplně normálně. Mimochodem, Pepo, tohle si Karolíně asi neměl dělat. Z nějakého důvodu vzal tu Andrejku, přitom si vůbec jako neměl za co děkovat. Víš, co ona umí? Říká se, co si člověk přeje, to se mu i splní. A Martin je toho důkazem. Tuto imunitu jsem našel po dlhom hľadaní. Hľadal jsem každý den. Úplně, ale to bylo blesk z jasného neba. Idem si tak na pláž. A však tam je ta palma tak zlomená. A je tam černá jako dutina. Idem tam kuknúť, šáhnem. A paráda, bylo to tam. A kmenová rada. Vzpomínáte, jak se o místo v duelu minule přihlásila Johanka? Tentokrát to samé v bledě modrém, a to doslova, udělal Kristián. A tady tou strategií, když se dostaneš do finále, je to super, ale prostě nevyhráš. Ale proč, když máš většinovou alianci? I když byl na kmenovce celkem jasně odhlasován Tomáš, závěrečný hadí duel dal zabrat hlavně Krisovi. Vypadá to, že i Kristián, který je teď v problémech, které nemají řešení. A kdo se stal po boku vyvoněné Žanety druhým členem poroty? Celé díly dříve než v televizi na Vojo. Minule jsme se rozloučili s Žanetou, takže vás asi nepřekvapí, že jsem jí přepadla na letišti. Já jsem se celou dobu vlastně těšila na to, až budu doma a budu s mojí rodinou a budu šťastná, ale já jsem nebyla vlastně nešťastná ani tam. A věděla jsem, že to jednou skončí a že budu pokračovat v tom svém normálním životě, a teď jsem zpátky v tom normálním životě a co mám dělat? Co mám dělat teď? Asi si dám sprchu, byl to dlouhý let. Kam dala Žaneta vlasy a co jí poslalo jako první posloučení do poroty, to najdete na webu nova.cz. Když někam napíšu, že si máte něco zapsat červeným písmem, neznamená to, že mají nebo spíš měli hrdinové nějaké tajné písmo. Prostě je to důležité datum a tečka. Černá tečka, ať v tom zase něco nehledáte. To je systém, co? Jak se na něm bývalí rebelové domlouvali, najdete v bonusech na webu nova.cz. Legendární 25. díl je za námi. A já se ptám, kdo vypadne v příštím díle? Bude to bývalý hrdina anebo rebel? To zjistíte už tenhle čtvrtek na Vojo. A už jenom 4x můžete okouknout Tomáše Zástěru na ostro. A mě? Ne. Ahoj!